Dobrý den, fanoušci, zdravíme vás ze Startup Areny v Příbrami. K pravidelnému rozhovoru jsme si tentokrát pozvali Tomáše Pilíka, kterého můžeme také oslovit jako jubilanta, protože v zápase s Libercem odehrál svůj 150. ligový start. Tomáši, ahoj. Ahoj. Tak jaký byl ten 150. start? Věděl jsi toho před zápasem, že jsi docílil tuto metu a byl třeba ten zápas s Libercem něčím zvláštní? Tak abych řekl pravdu, tak jsem to nevěděl vůbec, vlastně dozvěděl jsem to až při rozvíce, když to tady místní hlasatel hlásil, že mám jakoby 150. start, takže jsem to věděl až takhle a nějak zvláštní bych neřekl a si myslím, že to byl jako každý normální jiný zápas. Když se ohlídneš za těma 150 startama, jsou tam třeba nějaký, když řeknu, hráči, na který ty ve své ligové kariéře, i když jsi ještě poměrně mladý hráč, vzpomínáš, o který jsi třeba učil, nebo který ví, že s nima byla sranda, nebo naopak? Tak musím určitě vyzvihnout nějaký jména, protože vlastně přišel jsem už do Ačka v necelých 16 letech a byli tady vlastně velký hráči v tu dobu, ještě vlastně Marcel Mácha hrával, tak to určitě bych vyzvihnul, protože jeho přístup jakoby vůbec k tréninku a morálka prostě, on v tom je pokračuje vlastně jako teď jako asistent nebo kondiční trenér, takže toho bych určitě rád vyzvihnul a potom asi ještě Venca Koloušek a určitě těch men by se našlo víc, ale myslím si, že asi tady ty dvě nejvíc, no. Kolik míst za tu dobu, vím, že jsi byl na hostování nebo na přestup v Ostravě a v Ústí nad Labem, ale kolik míst v kabině, kde dneska máte svoje místo, si vystřídal za tu svoji kariéru? Tak bylo jich jako dost, no, ale to nevím přesně, kolik, jakoby, jak bych řekl, nějaký počet, ale určitě asi by to bylo zajímavý číslo. Aha. Dáváš si před zápasama, před sezonou nebo celkově nějaký mety, co se týče startů nebo gólů, nebo jdeš, jak se říká, zápas od zápasu a je nějaký číslo, které by si třeba konkrétně v těch startech chtěl ty dosáhnout? Tak každý hráč asi, když to řeknu v té sezóně, nebo ať už vůbec za tu kariéru by toho chtěl dohrát co nejvíc. Samozřejmě je to na tom, jak se v té aktuální sezóně daří a jak trenér prostě toho hráče denního staví, takže jakoby nemám nějaký konkrétní čísla, ale tak každý zápas chci hrát, když to takhle řeknu a snažím se o to na tréninku, aby to tak bylo. Teď, když vezmeme aktuální stav, tak jedete do Olomouce. S jakými cíly tam jedete a pamatuješ si, když se znovu vrátím k těm startům, třeba nějaký legendární zápas Olomouce? Tak samozřejmě není to tak dávno, co jsme v Olomouci. Myslím si, že 2 roky asi to je, hráli 4-4 a pamatuju si vlastně, že i olomoucký fanoušci nám tam tleskali ve stoje po zápase, takže to byl si myslím vůbec jeden ze zápasů, který prostě jsme tady venku odehráli dobře, i když dostali jsme 4 góly, ale prostě pro fanouška ten zápas si myslím byl výborný a co se týče nějak teďko toho zápasu, co bude o víkendu, tak my určitě už chceme zase venku něco udělat, protože nechceme potom ten zápas domácí zase hrát pod nějakým tlakem a prostě chceme zase přivést nějaký body zvenku. Poslední otázku a možná je to i vzkaz do kabiny první FK Příbram. Už si něco za ten 150. ligový start dal do kabiny, do placu? Tak ještě jsem nic nedal, ale Žiluško nic neříkal, ale rád klidně něco dám, nemám s tím problém. Takže pozdravujeme celou kabinu i Aleše Hrušku a tady Tomáše si odchytně před tréninkem. Díky, naschledanou. Naschledanou.